Přejeme vám krásné dobré ráno, je tady pondělí, díváte se na Snídani s Novou a zaplať pánbu, už tady máme březen, už bude hezčí počasí, dnes je 2. března a já jsem se, Honzo, na tebe těšila, tě naposledy viděla v sobotu. Já jsem se na vás těšil, holky moc. To je dobře. Lio, dobré jitro. Dobré ráno, Danuško, Lio. dobré jitro. Přátelé, vstupujeme do nového týdne, do nového dne, do nového měsíce, březen. Za kam navlezem. No, ono to funguje dneska, protože je pod nulou. Přátelé, neudělejte chybu jako já, už jsem si myslel, že je jaro, už jsem se tak nechal navnadit. Výjdu ven a málem jsem hodil, takhle spadl jsem ústy na hubu. Ale dobře to dopadlo, sluší ti to, seš tady, svátek slaví Aneška, takže pokud znáte nějakou Anešku, taky nezapomeňte popřát. Anešky, takže všechno nejlepší. Aneška to je nositelka světla, čistá, nevinná. Já znám jedinou Anešku Lídlovou. Jo, Ano, takže je i té takovou přejeme základní školy. všechno nejlepší. Je tady dneska s námi Lia, jak už Honza říkal, a Lio, ty máš krásné téma pro diváky. Ano, krásné ráno, tak dnešní téma dne jsou vaše osobní dobré zprávy, takže nezapomeňte se nám podělit na našem Facebooku a my si je ve vysílání určitě přečteme. Přátelé, dneska je Mezinárodní den záchrany koček. Tak kočku tady máme. Holky, chcete zachránit? A také, přátelé, ještě dneska je den starých věcí. Tak jsme tady Nekoukej, správně. nekoukej na mě. Tak jsme tady správně. Jsme moc rádi, že vstáváte s námi a na co a na koho se můžete těšit v dnešní snídani? Podívejte. Naším hostem bude Pepa Hůrka, který vrací vysílačky do hry. Prozradí, čím mohou dnešní generaci obohatit a proč se znova dostávají do popředí. Dnes vám ukážeme kostýmovou improvizační hru zvanou LARP a dozvíte se, jaký zážitek si z ní odnesete. Přijde za námi herečka Petra Špindlerová, podělí se s námi o své zkušenosti s pěstováním citrónu na Sicílii a také o józe. A jak jsme slíbili, tak činíme. Je tady náš první host, umělecký fotograf a také populizátor vysílaček Josef Polášek. Dobré ráno, Josefe. Dobrý den, zdravím diváky, zdravím všechny.